otázce. Po vyžádání posil průzkumem úkolového odstupení se jako první do boje zapojí tank T-72M4CZ, který najde výhodné místo pro ničení nepřítele na delší vzdálenosti střelbou z kulometu PKT. Tank T-72M4CZ povětí do pohybovaného prostoru na slabšího nepřítele. Jako poslední ze sil úkolového uskupení se v této ukázce do boje zapojuje BVP-2, které po navázání kontaktu s nepřítelem zahojuje palbu z kulometu PKT, nechá se sednout roj a silou mechanizovaného místa, odkud vedl nepřítel obrannou činnost a nepřítele ničí. A nyní něco o vozidle BVP-2. BVP-2 patří do hlavní výzbroje 72. mechanizovaného praporu cílícího posádce Třáslavice. Jako se 72. mechanizovaný prapor vyznačuje velkou palebnou silou a schopností rychlých přesunů na různé vzdálenosti. Je určen vedení všech druhů posilů. Za pochodu. A naložila už jedou. Ty, ale jak si jim to napsal? Dámy a pánové, nyní můžete shlédnout defile 7. mechanizované brigády. Jo, a přes ty dřeva. Tolik ke krátké ukázce schopnosti 7. mechanizované brigády. Děkuji za pozornost. Thank you.
bych rád poděkoval 7. mechanizované brigádě armády České republiky za její ukázku a za chvilku se představí vojenští kinologové, takže já bych vás poprosil o potlesk, byť vojáci technice vás patrně neuslyší.